Vydaj si pohled. Ráda sněhu láky stavím, tak pojď si se mnou hrát, já už tě skoro nevídám. Tak jdeme natáčet ten báječnej film. Tak a jdeme na to tiše. Ten příběh, ten kamera uvidí. Ukde? A co tak divně začíná? Stop, díky. Stopka, děkuji. Nemohlo prožít vaše díky. Ještě jednou, co, já se z toho pobliju a koukneš se po Patrikovi, jo? Může prožít vaše díky. Můžeme točit? Romane, vylej táto už? Ano. A když se nad ním zamyslíte... Tak pojďme. Tak ne, klapka konec, tak omyl, klapka na začátku. Jsme přece jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. A byla stop, pojďme hned ještě jedna. Klapka, ještě jednu, rychle reset. Chtít rup na líc obracet. Stop. Stopka. Já vás poprosím jenom ještě jednu poslední. Pojďme ještě jednu, prosím. Tak poklapce, tiše. A akce. Akce. Stop. A akce. Zvuk jede. Někde je v záběru dobrý, kamera jede, set. A akce. Bramboří, ptala se mě, holčičko, proč tak pláčíš? Určitě si jsi tou holčičkou? Spíš? Ne. Ale a poslouchej. Probouzí se uchylové. Já ti to pocím, já ti to musím říct. No. Já celou dobu přesvědčuju Feliči toho tom, že jsem jednej, ty vole, řekněte mi, že ona je vrah. Hele, Anička by to jako vrah měla jednoduchý, ta by totiž udělala jen tohle, koukejte. Já myslím, že Richard kecá zase. Můžu ještě jeden? No, jo, děkuju. Tak to otočte proti směru hodinový tlučiček. Šekem on digital. Tak, takže tady máme nový pár. Nový manželský pár. Ano nebo ne? Má někdo něco proti? Teď ho ano. Ano. Dobře. Můžete si vyměnit prstýnky. Bylo to kostrbaté, ale moc hezké. Nyní vás prohlašuji za muže a ženu. Nyní se můžete vycucat, jak si... No to se těšíš, nyní. Oh, pane bože, bravo! A teď nás všetci. Jo, čím víc tam toho bude těch prvků, tak tím líp. To tam nedá. Počkej, já to se podívej. Jo, holky, máte to. Tak jdeme? Tohle Mašku potřebovali zkusit na paměť. Můžeme ještě jednou. Ty to vezmu, vrátím ti to až na konci školního roku. Ahoj, Hefa, jak se máš? Dobré, já jsem přišel, já jsem slyšel, že ty nemáš nějaké fanouky. Já jsem dneska přijel z Deutschland, jako nějaký lidi, ale... Tady jsou moc mladí na mě. Já jdu jenom 70, to víš. Bekčo! My s těma uši nemožem. Bramboří,
květináč. A akce! Tak my tady máme dneska takovou speciální funkci. My jsme Shadows. Ale to je někdo, kdo už není vidět v záběru, ale je tam jenom jeho stín. Petr ovládá světla tady mrknutím oka. Je to hrozně náročné, ale... Do svatých kounic! Ty jsem někdo, já nepůjdu poslední. Tak pojď rychlej, ne ty. Existuje nějaké place, nebo tam, kde se nebojí. Pojď se ochu, aspoň trochu do kala. On se stroj se vše straně se tuší. A jí zkouším žádné klavír. Už král je mým. Zakázaná láska? Dneska? Janka, čo sa zdieje? Richard prdnul Janě do ksichtu. Ne, neprdnul mi do ksichtu, prostě přišel a krknul a prostě fouknul mi to přímo jako... Tak si to už naozaj teraz, si sedí někdo v tebe, ale tak no, keď to zdieš, hej? Jo, prdni mi do ksichtu, vrtaj sa mi v nose, já jsem to mám. Já potřebuji přesudrovat. Kdo jde mu jámu kaká sami? Co tady dělám? Proč jsem tady? To je pastová, hej? Protože... Co je? Daj si mrkvičku. Ričo, nedělej ty ksichty. Ale ty mi napadáš, to není dobrý. To není dobrý. Já milujem tvou mykózu. Je, co to ještě za knížku? Zidan. A od koho to je? Sufurky. Prosím tě, já nemáš kapesník? Sufusky. Ty nemáš kapesník? Děve. Oh, to fajn, jo. Tak dělej kopy tady do spidla, na prvu to tady Ingosti, ať nám to nepošlapou. Za prvý já jsem tady nová, za druhý vás vůbec neznám a za třetí bych si tím pádem vyprosila to titání. No tak ty seš tady nová. Tak to abych ti říkala milost paní nebo co? Podívejte se na nápadní. Jestli ty jste obyčejná uklízečka, tak to teda já jsem žena v domácnosti a nejsem zvyklá. Tak hele, koukej ty šlejiško, i kdyby jsi byla anglická královna, tak tady držíš v ruce stejně hadr jako já, jo? Tak si moc nevyskakuj. Ještě něco? Ne, prosím. No proto. Jak ti říkají? Bože. Ty ale na nás tady nic nehraj, ten kybl tě tady nikdo nesebere a můžeš mi... Říkat ho